Výstava základní umělecké školy Biskupská začala 27. října. Na výstavě je k vidění historie a úspěchy této školy. Uvidíte tady i dokumenty o vzniku školy, o její historii, různé fotografie a připravili jsme i krátký sestřih z našich koncertů hudebního oboru a z divadelních představení. Nad výstavou základní umělecké školy Biskupská převzala záštitu Praha 1 a celý projekt podpořila Galerie 1. Vzhledem k tomu, že filozofie Galerie 1 je ta, že dává prostor mladým umělcům a zejména tak i uměleckým školám, tak z toho už vyplývá i to, že dáváme prostor i těm základním uměleckým školám. Jsme moc rádi, že jsme tady v městské části Praha 1, že máme tu příležitost se tady prezentovat, protože cítíme, že sem patříme. Základní umělecká škola Biskupská vznikla v květnu roku 1945 a je zakladatelem novodobého uměleckého školství. V navazujících letech se škola dále rozvíjela a v její historii se objevily i významné osobnosti. V naší historii je slavné jméno paní Štajmarová, byla nejenom významnou herečkou, ale skvělým pedagogem na naší škole. A v hudebním oboru jedním z ředitelů byl i pan Vacek, který výrazně se zasloužil o rozšíření školy. Na slavnostním zahájení výstavy účinkovali i studenti základní umělecké školy, kteří si svoji školu pochvalují. Začínal jsem, jako když jsem byl hodně malý, takže mi tam přihlásili rodiče. Já jsem vlastně sám neměl ani volbu, ale jako jsem rád, že tam chodil. Baví mě to, protože dělám to prostě pro sebe, naplňuje mě to. No každopádně určitě jsou tady sympatický učitelé, prostě skvělý. Výstava v Galerii 1 potrvá do 6. listopadu. Anna Beránková, Televize Praha.